Tak lidi, tak máme tu konečně, jo, co jste chtěli, ty čínské, nevím, vietnamské polívky, nebo jaké to jsou, jo, jsou strašně palivé, hlavně tady ty dvě, jo, tam ty, co jsem tam dal, ty bokem, to nemá smysl, ale tady ta, tu krávou s tím bulolem, tak to je strašně palivá, jo, tak, no, tak vám to ukážu, jak to dělám já, jo, mám to na panvice, no, už to máte vlastně dobře žaté, no, nechte si to vařit, jo, první je tady ta, jo, a tady je koření, to si tam všechno dáme do toho. To bude palení. Nepřeju nikomu. No, necháme vařit. Se vytratí voda, hodíme koření. No, nechci jako polívku, ale uděláme si originál, jak to má být. Tak, jak si to dělám já. No, tak se koupí. Tak máme v tom sačku 3 koření. No. Je tu nějaký něco pro ty vegetariány, nějaká zeleninka. Ano. No a tady je to důležité, jo. Čili. Tak, dáme koření. No, a dáme to čili, jo. Celé. Když už to má pálí, tak až to pálí. Tak. Už teď mě palivo. Tak. To musí. Tak dáme na talíř a hned připravíme tu druhou, jo? Tak, voda se nám vaří, tak přidáme vlastně tu druhou, jo? Co vám říkal, bude zkoušet manželka. Tak, ať to nejsem sám. Jo. Teď mám koření v tom. No, necháme vařit. No, má ten olejček. No, ten olejček tam můžeme už hodit na to. Asi to tak pěkně navrch. Necháme vařit. Tam ty se mi rozpadly, no. Bylo zlomené, no. No, tak si to dělám já doma. Jo, žádná voda. To, já to jako mám rád. Vodu jako s tím zvarem, ale někdy si to dělám tak. No. Mezi tím si hodíme zase koření. No, tady to bylo víc. No, to je to důležité, no. A nejvíc pálí. Takže oni to mají jedno, jo.
Tak, hotovo, dáme na talíř a jdeme na to. Tak, lidi, máme hotové, jo? Tak, já mám tady tu. Jo, tak jsem zvědavý, jak to bude palit. A manželka má tuhle. Tvarušky nám nechutnaly, jak jdeme do toho. Já, tak jsem zvědavý. Tak. Zkusit první, já? Tady ty. Jo. Už to cítit i podle vůně, jo, že to má sílu. Jako, já mám rád palivé, ale co je moc, to je moc. Jako, je to docela dost, ale není to také strašné. Co by se nedalo. Tak, teď manželka je na řadě a potom si to zkusíme bez, jako já zkusím její, ona moje. Jo. No, to nás jistě musí pohrát, že? Jako víte, jak to je. Palivé nemusím. Já si myslím. Teď by si to měla palivější než já. Prosím. Co? Já prosím. Co? Dýchej. Zahouš? Pálí? Si myslím, že ne. Palí. Jo? Palí, ale tak. Zase, no. Já zkusím tvoje. Směje. No, to už jde cítit, no, že fakt kuřecí, jo. Ale ta vůně jináčí, jo. Otrubíš. No, tady to je palivější. Ale má to taky zadu si. Ale není to špatné. Jo. Já si myslím, teď nevím, kolik to stalo, že? Kolik to stalo? Já už si to nepamatuju. Ale myslím, že to stalo nějakých v Polsku 2,5 zloty nějak tak. No, nebylo to drahé, jo, jako. Říkám, jezdíme do toho Polska často a to tak se to tam prodává, jo. To ne, že u nás taká polívka vietnamská, nebo čínská, nebo já nevím, stojí 60 korun, 70. No. Ale už mám aj rty mě palí. No není dobrou chuť. Mám já zkoušet. No tak zkus, no, promiň. Ne, more ty tam bereš, more ty. No. Jaké je polovičí? Myslím, že táhle, že? Ta kuřecí je, že? Botran? Tak palí to, no, tak jako, to je silné. Jo, chceš mlíko? Jo? Ale ne. To nechci. Dám si svoji. Jako, je to jedno, jo. Klidně. Dívejte se. Tam celé do pusy, tak je jedno. Tady to palí. Fuj. Já mám rád palivo. Mi to tak nedělá nic. Ale je to cítit. Šimonku, pojď zkusit. Nedávej mu. Šimone, jdeš to zkusit? Šimone. Jako je to palivo. Ale ne, že tako nedalo by si to jako jíst, jo. Je to v pohodě. Jsem jedl si. A i palivější. Pokud ti neteče z nosu rýma, tak je v pohodě. No. Říkám,
Tak jo lidi, pro další videa dejte odběr. Jo, napište komentář, nezapomeňte nám dát like. A jestli se vám líbí naše videa, napište do komentáře, co byste chtěli z čeho udělat a tak, jo. No, mě to nevadí. Říkám vám, já mám rád palivé. Vidíte, teď jsem zkusil ty tvarušky. Nikdy jsem to nejedl, zkusil jsem to poprvé. Ale nechutnalo mi to, no. Tak jo, lidi, mějte se.